Vážení piloti MiGu 21, vítám vás v našem unikátním leteckém simulátoru postaveného z kompletního stíhacího letounu MiG-21 řady MF, vyrobeného v roce 1974, samozřejmě letalo v československé armádě. Udělám vám takový extrémní rychlokurs, abyste si mohli sami zalítat jako nepiloti. Řeknu vám pár důležitých věcí, informací, to, co musíte vědět, abyste si mohli zalétat a samozřejmě zabojovat. To, co je v letectví důležité, je vždy rychlost letadla. Takže důležité je, aby když poletíte, tak abyste udržovali rychlost minimálně 350 km/h. Rychloměr je tento přístroj 350 km/h, kde v tomto místě, tedy mezi 3 a 4, čísla, které zde jsou uvedená, je potřeba vynásobit 100, čili pod rychlost 350 byste se nikdy neměli dostat. Doporučuji létat co nejrychleji, budete mít neomezené množství paliva, abyste si mohli opravdu zařádit. Rychlost korigujete plynovou pákou. Plynovou pákou vidíte zde v levé části. Ta páka má určitou aretaci, tady ze zadní strany je taková malá páčka. Ve chvíli, kdy tlačíte plynovou páku dopředu, tak letadlo bude zrychlovat. Ve chvíli, kdy páka zacvakne, není možné jít dále, tak musíte stisknout právě tuto zadní aretaci a plynovou páku můžete posunout úplně dopředu. Tím se dostanete do forsáže a poletíte opravdu rychle. Samozřejmě spotřeba paliva bude enormní, ale to vás nemusí trápit. Čili chcete-li zpomalit, stáhnete páku zpátky, využijete opět tady tu přední aretaci, zatáhnete ji do zádu, teď budete mít úplně volnoběh, případně úplně dopředu plná forsáž. Čili dopředu zrychlujeme, do zádu ubíráme. Ovládací páka v letounu je stejná jako ve všech jiných letadlech. Ve chvíli, kdy přitáhnu k sobě, letím nahoru, od sebe, poletím dolů. Pokud zatočím nebo vychýlím páku doleva, letadlo se nám začne naklánět doleva a samozřejmě začne zatáčet. Pokud páku vychýlím dopředu doleva, tak i při zatáčení začne čumák klopit směrem dolů nebo obráceně přitáhnete směrem k sobě. Co je důležité, je takzvané vyvážení letadla, je to trim, je to tady ta malá ploška, tady ten malý posuvník. Ve chvíli, kdy ho posuneme dopředu, tak vidíte, že ta páka automaticky jede dopředu. To znamená, to letadlo bude těžké na čumák a začne se nám samo, aniž bychom cokoliv dělali, sklápět dolů a obráceně, pokud ten posuvník stisknu směrem dolů, tak vidíte, že páka jede do zádu a letadlo bude mít tendenci stoupat. Slouží to zejména k tomu, že při vyšších rychlostech ta páka bude velmi těžká, takže je potřeba někdy vzít i oběma rukama, abyste se s tím nemuseli právě přetahovat a prát a potřebujete stoupat, tak je dobré tu páku si vyvážit směrem do zádu, abyste viděli, že vlastně sama ta páka tam půjde a potom už nemusíte využívat tolik síly k vlastní pilotáži. Ve chvíli, kdy chcete střílet, tak pro střelbu tady slouží spoušť. Tu spoušť je původně potřeba odklopit, si můžete odklopit směrem dolů a ve chvíli, kdy zmačknete spoušť, tak letadlo bude střílet. K tomu, aby začalo střílet, tak je potřeba ještě natáhnout náboj do komory a k tomu slouží tento prostřední knoflík, je zde uvedeno natažení, čili ve chvíli, kdy ho stisknete jednou, což stačí udělat jednou v rámci toho letu, tím dojde k natažení a pak už jenom držíte a mačkáte. Standardně letadlo mělo pouze 200 nábojů, dokázalo střílet asi 4 vteřiny s kadencí 50 nábojů nebo 50 střel za vteřinu. Pro vás opět budeme mít k dispozici neomezené množství nábojů, takže si to můžete užít. Další důležitý bod jsou rakety. Abyste mohli vystřelit rakety, toto letadlo bylo schopné vést 4, v určitém případě 6 až 8 raket, v závislosti na typu raket, které byly zavěšeny pod křídly. Je potřeba, raketa bude tepelně naváděná, to znamená v první fázi musíte dokázat letadlo, nepřátelské letadlo dostat před sebe, k tomu vám bude tady sloužit zaměřovací kříž. Ve chvíli, kdy to letadlo dostanete před sebe, uslyšíte zvuk.
Ve chvíli, kdy uslyšíte tento zvuk, tak stisknete toto tlačítko a podržíte ho. Je to tlačítko, které je uprostřed páky, není to toto z boku, ale je možné ho zaaretovat, kdybyste nechtěli střílet, čili si ho odaretujete, stisknete a držíte. Držíte ho zhruba 3 vteřiny, po celé ty 3 vteřiny musíte slyšet uvedený zvuk, to znamená, že ta raketa je zaměřena, namířena, sama vystřelí a poletí směrem k letounu a budeme doufat, nebo vy budete doufat, že cíl zasáhne. Vám dáme možnost vyzkoušet si i vzlet. Ten vzlet uděláme velmi jednoduše. K tomu jsou ještě potřeba 2 úkony navíc, a to jsou vzletové klapky. Vzletové klapky stisknete tento prostřední knoflík pod plynovou pákou, čili prostřední knoflík je vzletová klapka pro vzlet. Ve chvíli, kdy se vzletíte, odpoutáte, tak je dobré klapku zavřít, aby vás zbytečně nebrzdila. To provedete tímto krajním tlačítkem. Tímto tlačítkem klapky zasuneme a samozřejmě po vzletu je potřeba zasunout i podvozek a podvozek zasuneme tak, že zde zase na druhou stranu před plynovou pákou vepředu máme páku pro zasouvání podvozku. Ta páka tady má aretaci, tato aretace musí být nahoře. Páku chytíme, zasuneme ji dovnitř, jakoby ji zatlačíme, protože když ji budu spát nahoru, tak to nejde, čili zatlačím ji k letadlu, táhnu a vytáhnu tu páku až nahoru. Ve chvíli, kdy dojde k zasunutí podvozku, teď jsem na zemi, či to neuvidíte, tak vlastně tato zelená světla musí zhasnout, všechny 3. To jsou hlavní podvozky, příďové kolo a rozsvítí se světla červená. Tak, nyní si provedeme vzlet. Pro vzlet je ještě důležitá jedna věc, a to jsou pedály, nožní řízení. Nožní řízení nám slouží k tomu, abychom to letadlo dokázali udržet na dráze. Máme 2 pedály, jestliže sešlápneme levý pedál, posuneme ho dopředu, letadlo pojede doleva, jestliže sešlápneme pravý pedál, tak letadlo pojede doprava. Pojďme si ukázat vzlet, beru plynovou páku, stisknu tedy přední aretaci, dávám ji úplně dopředu, na plnou forsáž, letadlo se nám začíná rozjíždět, sešlapuji malinko pravou nohu, takže se nám mírně točí doleva, sledujeme rychlost. Ve chvíli, kdy budeme mít rychlost 350 km/h, tak začneme pákou přitahovat k sobě. Takže máme 300, 320, 350, přitahujeme k sobě páku. Tak, letadlo se nám odpoutává od země a letíme, zasouváme podvozek. Zasouvám podvozek. Vidíte, že mi zasla zelená světla. Podvozek se zasouvá, rozsvítila se červená světla a zavírám klapky. Vymačkám, zavřu klapky, tak a letíme. Vlevo vidíme 4 F4, připravíme si natažení, natáhnu, můžu střílet, vidíte, když začnu střílet, tak přede mnou lítají střely, jsou osvětlené. Tak, teď se snažím, doženeme nějakou první F4, pokusíme se ji zaměřit, až uslyšíme správný zvuk, že je letadlo zaměřené, tak vystřelíme raketu. Tak, letíme za ní. A raketa byla vypálená. Vidíte, že letí přímo na F4 a vypadá to na šťastný zásah. A první F4 poražena. Tak a stejným způsobem samozřejmě můžeme letět na další cíle. Těch cílů budete mít k dispozici nepřeberné množství. Stačí jen na obloze hledat. Tak, tolik asi k základním úkonům pro boj. Přeju vám krásný let a
Doufám, že něco trefíte.